V nedávném videu jsem si zkusil, jaký to bylo po dobu 24 hodin fungovat bez rukou. A dopadlo to příšerně. A přesně z tohohle důvodu jsem se rozhodl následujících 24 hodin strávit bez nohou. Jakých nohou, Honzo, ty nemáš nohy. Neboj vole, si zvykneš. Nacházíme se v Praze, máme krásný, kdy vyjde to video, tak za půl roku, co? Jo. Máme krásný srpnový odpoledne. Máme krásný páteční odpoledne tady v Praze. Jo, slunečno, já jsem si vzal své cyklistický brejle. Tyhle krásný brejle mě ochrání nejenom před kontaktem s hmyzem, ale i s potenciálníma ženama. Co na ně říkáte? To dobrý? Mám tady taky nachystaný svůj 24-hodinový timer, hezky krásně na powerbance, protože jsem postižený a... To není vhodný, co v tomhle? Protože jsem to nedomyslel. 24-hodinový timer je ready a v moment, kdy já usednu do tohohle vozíku, tak zmáčknu těch 24 hodin. A ano, já se z toho vozíku můžu zvednout, ale nemůžu u toho používat nohy. Hele, víceméně to opravdu jako v jednom z posledních videí, kdy jsem byl 24 hodin bez rukou a byl jsem technicky za to 24 hodin v poutech. Je to až nečekaně nepříjemný, ty poutech. Jménem zákona stůj, nebo tě sejmu, ty parchante! Já jsem bílej. Jo, ha, je, tak to se omlouvám, pane, dobrý den. V pořádku, jak se máte, tak se v pohodě. Tak jo, čas pouštím, čas běží, 24 hodin běží, já odešťuju ruční brzdu. Kámo, já už jedu. Točili jsme tady dneska nějaký díly, takže já už jsem si to v tom vozíku vozkoušel. Co, čupky, dáme závod? Jeď, jeď! Ty zasraný hemeroide! To se ti to makruje na postižení! No a my jedeme si dát něco dobrýho, protože klasicky video začínám hladový. Koukej, jak jsem v tom vyskylen už. Viděl jsi? To musím ukázat s tou novy. Chceš vidět triček? A rozbij okay. Si hlavu u toho spojku. Otočka, přijedu k tobě a půjdu na zadní. No kámo, nevím. Já bys pocvičit ještě. Dobrý, co? Podle mě bys měl být kripl prostě. Rychle čeleč. Musíš si to postavit, no. Kluci, nějaký tipy? My jsme úplně běžný lesci, kámo, ty vole. Já se umím jenom vyklopit, ale už si nenalezu. Jo. Stal se zázrak. Já jsem zapomněl, že někteří si opravdu mysleli, že jsem vozíčkář, že jo. Ale já na to mám pár technických, no. Hraješ rád jako třeba karty, šachy a takovýhle. No jasně, a když chodím hraješ, do fitka jasně, tak. A když hraješ pokr, tak jak je na tom tvůj poker face? Ale furt stejně. Já mám jako kamennou tvář. Krásný pejsek. Ty lidi jsou hodnější, jak vidějí kriply. Jo, je to tak. Počkej, čistě, ať to máme oficiálně ve videu. Když ti člověk řekne kripl, jak se k tomu stavíš reálně? Mně osobně to neuráží ani nevadí. Plně teda nemusím, jako když nějaký nalitej hejsek křičí hej ty kriple, kriplové, tamhle jsou kriply. Ale to na mě křičí taky hele s tou jo? Jo, jo. Tak ty vypadáš trochu jak kripl. Já tady mám své závodní rukavice. Jo. Zdej se vozíky nějak tunit, kámo? No, můžeš tam i podsvícení, dva vejfuky a tak. A kdybych si teoreticky takhle na kolo dal plamen, tak... Tak budeš nejvíc. A budu pak Hot Wheels? Hlavně bys si měl koupit lepší boty. Je pravda, že ty tvoje jsou svítivější. Víc fancy, no. A tak ty je moc neprochodíš, co? Mě dlouho vydržej, no. A vejdem se spolu? Vejdem. Tady seš v Praze, kámo. Zatím jsou na mě lidi hodnější než normálně. S přibývající hodinou a promile v krvi tě lidi budou chtít jako litovat, mazlit. Budou ti říkat, jak jsi skvělej. A budou mě litovat i ženský? Většinou chlapi to dělají. Ale tak tady můžeme dát závod. Tak kde se flákáš? To je neuvěřitelný, on tam má v té prdeli turbo, ty vole. Ale tak tady jste v tom žrádelním patře a já půjdu točit asi na ten Pornhub, kluci. Ať se daří pornostejka, díky, měj se krásně díky, a děkuji, taky, se vám daří, ať to dobře taky. Dopadne. Těším se, až to uvidím. Doufám, že si zažiješ. To mám z poslední challenge, já jsem skákal z 25. patra po nohou. No to se stává. Kolečkům zdar, mám jít objednat. Těka se samozřejmě. Čau, kluci. Já jsem koukal na Tarryho video a dělal jsem podle něj challenge. Gamer mě zmlátil. A ty se na moje videa koukáš se z Bigeho reakce? Příští týden uvidíš Bigeho na vozíčku. Pro všechny příslušníky policie sledující tohle video, Bige, tohle není výhruška. To je jenom takový přátelský harašení. Co už ale rozhodně není harašení, je tenhle balíček od KitKatu. No a v tomhle balíčku se nachází KitKatky. Kdo by to byl čekal? Tyhle KitKatky jsou ale něčím speciální. Těmhle KitKatkám totiž něco chybí. Něco, co na nich máme úplně nejradši. Prosteklej sír? Co? Posloucháš mě vůbec? Říkal si, co máme nejradši, ne? A ven, vypadni, máš paráka. Chybí jim totiž čokoláda. A ta čokoláda prostě... Vrstí čokolády. To prostě nejde. Tohle jsou naked KitKatky. Jsou nahý, hambatý.
úplně jako já. Nandej si ty kalhoty už do pr... Hele, co ty tady vůbec ještě děláš? Jsem ti říkal, že máš padáka, táhni. KitKat se drží svého Income Accelerator programu, při kterém chce vyrovnat rozdíly v příjmech a zlepšit život farmářům pěstujícím udržitelný kakao, což mimochodem usiluje už od roku 2016. To je fakt dobrý, hele, ale... Už by to chtělo vrátit se na vozíček. Hele jo, já to jenom dořeknu. Pokud se chcete dozvědět víc, tak běžte na kitkat.cz, kde si můžete mimo jiný i zasoutěžit o elektrickou koloběžku. Čau, čau, čau a doražte na OGiCamp, v létě doražte na OGiCamp, budeme skákat parkour a jezdit na koloběžkách. Už jsem, přátelé, třetí den na katu, je mi z toho špatně. Dobrý den, já bych vás poprosil jeden Texas Grand Rail. Box. To byla moje chyba, já se omlouvám. Já jsem vlastně zatím úplně nadšený, zatím je tahle experience vlastně hrozně super. Dokud mě nepustíte z eskalátoru, to nemáte v plánu, že ne? Ne! Objednal jsem nám ty věci a chyběl nám jeden burger, tak jsem si pro ně přijel. A když paní věděla, že málem okradli vozíčkáře, mají říkám, to běžela s tím burgerem. Jsem se chtěl do toho humoru opírat víc, ale jak tu není Stoneman, tak je to takový, chápeš, on prostě dává friendly fire, kámo. Každý jsme do jistý míry jako trochu postižený jako člověk, no. Ale když Stoneman střílí do vlastních řad, pak mi to přijde snažší, než kdybych já viděl holčičku v obedli, která mi zakopla a začal se jí smát. Musím upřímně říct, že první půl hodinka challenge je zatím velice příjemná. Ne, moje bunda! On jí přejede, nechceš jít. Jo, no, vidíte, takhle to je, když jste kripl. Tak co, Milánku, jaký to je? Jo, dneska je to dobrý, dneska nás pustili brzo, tak jsem šel zasportovat. Oh. Milánku, pojedeme tady výtahem. Jo, svezeme se výtahem. Čau, kluci. Dobrý den. Zmáčkneš to, zvládneš to. Lidi, já to zmáčknu vám. Pip. Tam jsme byli na Kazmovi, kámo, v kině. Tak Honzo, co? So one man show the movie. To byl strašný film, ty vole. Můžu apelovat na vedení města Prahy? Zrušte chodov. Já jsem rozený kluk z maloměsta. Jsi rozený kluk? Ano. To prosím vás, neviděl jste někdo moje auto? Neviděl jste někdo moje nohy? Hey Google, kde mám auto? Find my car, find my car. Lol, to je debil, on neví, kde má auto. Já? Hej vole! Kluci, počkejte! Kam? Neděláš teďka you spin me around like round round, že ne? No ještě jedna otočka a já přísám, že si ti pobleju. Dobrý den. Dobrý den. Ať to jezdí. It was at this moment that he knew. He fucked up. To je debil. Já si myslím, že jsou to jako nějaký bikers gang, nebo... Počkej, ofiko, dovede, já jsem opravdu chtěl paní jenom popřát. Měl si skončit u dobrýho dne, nebo ať se má hezky, ale ne, ať ti to jezdí. Taky jsem mohl říct, ať ti to hezky šlape. Já jsem doplácat s lidma. Čau. Čau, čau. Ty vole, kuličková zmrzlina, prosím tě, zastav mi tam. Jseš debil? Druhý kameraman má střevní potíže, já mám potíží spousta, ale střevní nejsou mezi nimi zatím. Jak se řekne slušně, anální otvor. Kraje joven. Cože? To znamená jediný. Zapínám sport mod. Mám tam jakoby dávat sound efekty, nebo tam nechám ty svoje? Nech tam ty svoje. OK. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, máte tady nějakou stavebnici vozičkáře? Někde jsme ho určitě máme. To mě hrozně bavilo skládat. Chápete, dát těm postavičkám nohy a tak. Víš, jak se zpívá v Pokémonech? Tu zkoušku musím zvládnout sám. 2 hours later. Chci Pokémonům rozumět. A jejich sílu znát. No a co teď s tím vozíkem? Mám snad dobrý kamarády, ne? Kufr je volnej, kočičko. My se třeba 2 hodiny motali po Praze, protože je Praha úplně Ale jinak je dnešek moc hezký den. Do téhle chvíle jsme byli zavřený v autě. Já vlastně mám ruce, ježiš, díky bohu, pane. Tady můžu driftit. Co se stane, když se rozjedu a zatáhnu ruční brzdu? Jinak co se týče plánu, co budeme dneska dělat? Je teda už 17.44, což znamená, že challenge běží nějaký 3 hodinky. Plán na dnešní večer je jasnej. Budeme z hlíny modelovat hrad. Potom budeme hrát dostihy a sásky a zakončíme to partií puclíků a grupen sex. No a pokud vám prostě nestačí to, co uvidíte v tomhle videu a chcete větší proof o tom, že tahle challenge je real, chcete nějaký bonusový záběry, tak určitě zaměřte na herohero.co/ogi. Už je vás tam přes 150, což je crazy. Díky moc za podporu, uvidíme se tam. A my jedeme. Kam? Kámo, dal jsem to. Kluci, já ve vašem věku taky jsem se takhle mlátil, když to šlo.
Ukažte, projedu. To je nádhera, vole, z obchodňáku do obchodňáku, jak se z toho poseru. Já vám musím říct příběh, co se tady přihodilo, když jsme tady byli před pár týdnama s Morim. On sem přišel do T-Mobile si postěžovat operátorovi, že mu nefunguje telefon. Prostě, že permanentně nemá signál. A ten frajer přišel, vzal si ten mobil do ruky a říká: pane, ale vy máte zapnutý režim letadlo. Nejlepší je, že teďka mají ty sekuritáci takovou tu morální zábranu. Tyhle lidi se v tom obchoďáku nechovají úplně hodně, ale ten kluk je na vozíčku. Vyhodím je nebo ne? Za mojí normální vejšky bych koukal na ty rumy tamhle nahoře, ale teďka chci toho zajdu. Oni normálně chtějí, abych se rozbrečel, začal tady se všem mlátit. Chápeš tu reklamu na kondomy? Pustý prase. Jedeme za tetou, u tety uvaříme večeři a jdeme kalit. Honzo. Otevři si rovnou ty dveře a odjeď někam pryč. Vyhodíte mě okrem a já přijdu se smát. Držte. Držte, pořád držte. Usměvy. Honzo. Ty vole, už jsem kousek na zastávku. Kámo, dlaně mě bolej, jak po 5-hodinový masturb. Přitom vole, víš, že bychom tohle mohli fejknout a prostě ten kopec kupa vyběhnout, protože tady nemáme ani nikoho třetího, kdo nás natočí u toho, jak mě táhneš. Z kopce je to fakt v pohodě. Čemu to můžu pustit takhle? 5 minut, kámo, do vody, jdu autobusu, poslední autobus do města. Čum, tyhle svaly mám úplně nakorbený po dnešku, tady ty vole. Kámo, ono to fakt jde, ale třeba za 5 minut. Pojď táhnout, vole. Já jsem nasranej. Aha, ty mě nepušuješ. To je on, vole, že jo? Je to on? Dobrý večer, můžu jít s vámi? Děkuju vám. Jo, děkuju. To jsem posral. Mákl jsi? Kamu vypadáš z navedě, co je? Absolutně už nechci pokračovat, vole. Já už nikam nejedu. Čím, jak mi to zatáčíte, tak vymrnej vozík. Je nadšenej, že mě může vozit. Čau, já jsem se chtěl vám zeptat, kde se tady dá dobře napít? Spíš na Václaváku. A tak ty jen co poblíž, víš co, já jsem docela limitovaný v pohybu. Víš, jak je to flex mít nohy, kámo? Dáme taste slízátka na Hero Hero. Vybírám si zapalovač, brzy. Vyberte si zapalovač tady. Jsem si vybral tenhle. Kámo, já jsem si to vezl, jak největší panic. Tak jsem se na to koukal, on. Hezky ty vybral, hezky zapalovač. A já, jo, jo, díky, díky, pane. Já teda nejsem na blondýnky, jakože vůbec, jo. Brunety mají něco do sebe, ale to je v pohodě. Jak říkala babička moje, hubeným lidem se nedá věřit. A jak říkám já, brunety jsou lepší. No nic. 00:30, což znamená, že dokonce challenge zbývá přesně 14 hodin, což znamená, že pokud si dneska dám 8-hodinový spánek, což bych rád, tak tím umáznu hodně. Dáme si drinčík ještě na večer. No a tím to dneska zakončíme a pak si s váma zítra dáme sraz. Challenge furt dobrá, tahle mě baví. Nehledě na to, jak moc si z toho všeho dělám prdel, tak musím říct, že je to taková humbling experience, jako opravdu to člověka uskromí a začne si vážit toho, co má. Čau. Jedem. Tou cestou, tím směrem, tím bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale ne, svudna jen v kleče, tak přestaň se zbytečně ptát. Jestli se blížím k cíli, síly, kolik zbývá síly. Jo, já parkuju jak ženská i na tom mozaiku. Teď ti zavřu, chceš? Jo.
Tuhle manipulaci zvládám, vole, ale já jsem zvyklej. 3 série po 30 minutách, každý ráno stoupnu si do zrcadla, říkám si, jak jsem krásnej, sebevědomej, sexy a jak všechno ten den dokážu. Potřebuji zrcadlo. Jsem krásnej, sebevědomej, sexy muž. Pepo, opakuj po mně. Jsem krásnej, sebevědomej, sexy muž. Jsem chtivej, statnej, chlap. Jsem krásnej, sebevědomej, sexy muž. Jsi chtivej, statnej chlap. Dobré ráno, máme 12.32, my jsme zaspali, protože jsme přišli trošku později, co jsme chtěli. Už bývají jenom poslední 2 hodiny, nutno říct, jo, co jsem tady musel udělat. Se vybil telefon, jo, takže jsem ten timer zapínal znova před 2 hodinama a 3 čtvrtě, teda před hodinou. Chápeš, jak fungují timery, ne? Jak říká moje oblíbená historická postava Kanye West, život je Roblox. Kdo říkal, život je Roblox? Life is Roblox. Dve, takhle z dálky vypadáš docela jako debil. Zblízka je to pravda. Zajímavá věc, mě není zima na horní část těla, protože se normálně hejbu, ale tady jak mi necirkuluje krev, tak mi normálně mrznou nohy. Mě všichni fakt litujou, jak kdybych byl úplný mrzák. Pokud máte takovou tu krabičku velkých žvejkaček a chcete si z nich vzít jenom pár, dejte si je do ubrousku z kapesníků, protože máte kapesníky a žvejkačky v jednom, je to můj number one travel hack. Jo, takže důležitě je... Jestli teďka nabouráme, tak z vás všech se stanou kriplové. Já tady budu takhle láče sležet. Taky byste si chtěli sednout, co? Mám právo vykopat všechny babičky, které sedí, abych si sedl místo jejich místa. A nebo jim prostě řeknu, že mám svoje. Máme 13 hodin a 27 minut, takže do konce challenge zbývá hodina a 3 minutky. Už se nám tady scházejí první lidi. Potkal jsem super hrdinu. Profesora X, já bych vás chtěl všechny takhle tady z křesla pozdravit a poděkovat vám, že jste dorazili. Co jsi dělal, že jsi na vozíku? Kam byl jsem na tajský masáž a ta paní na to moc tlačila. Dostal jsem snary od frajera, jak se jmenuješ? Mati. Franto, díky moc za tenhle ten fizzy drink. Kolik to stojí? Ne, my jsem to kupoval za 30 korun. 30 korun? Ale od Stonemana jsem dostal Keyword Pass, takže já tady můžu říkat Kripple, jak se mi jenom zlíbí. Funguje to jak N-word pass, ne? Tak doufám, že dneska na stras přijde někdo, kdo mi dá N-word pass. Tak já udělám si prdel. Kátka! Jsem tady, co? Elias jsem. Elias, co pro mě máš? N-word pass. Já to řeknu, jo? Jednou. 3, 2, 1. Numeristika. A můžete využít třeba za půl roku, jakou má platnost? Já jako jednou, víš co, jako euro. Euro. Tak to pravděpodobně řeknu už dneska večer s klukama v autě. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je to za mnou! Já chodím! Takový nohy stůlí. Jo! Važte si toho, že máte nohy. Díky moc, že jste přišli na dnešní fan meet. Vám díky moc, že jste koukali do videa. No a ještě jedna malá zpráva na závěr. V tomhle videu jsme si dělali prdel z nejednoho citlivého tématu, což nemusí být pro všechny úplně přijatelný. Asi jste si ještě nezvykli. Co mi ale připadá ještě fajn zmínit, je třeba to, že na Stouna právě teďka na webu kontobariere.cz probíhá sbírka. Nejenom, že tam spolu s náma můžete přispět nějakou tu kačku, ale můžete si taky počíst o Stounově životě. Sbírek je tam spousta, nemusíte si vybrat zrovna tu pro Stouna, ale určitě tím uděláte radost a pomůžete tím nejednomu člověku. No a závěrem, doufám, že moje video nikoho neurazilo a pokud jo, tak se běžte vyspat. Mějte se. Pust! Podbrzdi se! Už jdi mi kripl!